Ve velkých Žernosekách na Litoměřicku se opět běžel žernosecký půlmaraton. Oblíbený sportovní podnik byl letos v ohrožení. Jen pár hodin před startem totiž trať zasáhlo velmi nepříznivé počasí. Dneškem jsme započali novou dekádu žernoseckého půlmaratonu. Máme za sebou 11. ročník. Máme za sebou nejtěžší ročník, který byl v rámci realizace a v rámci příprav, protože bouřky, které byly snad po celé republice, tak zasáhly včera i nás a veškeré přípravy, co byly na trati, tak se zničily. Takže než začnu vůbec hodnotit celý půlmaraton, tak bych chtěl poděkovat panu Knoblochovi, který v 5 ráno ještě dneska šel na trať a celý to znovu připravil a díky němu to tady dneska zase je. K dnešku je zase skvělá účast, přijelo víc než 80 závodníků, což je prostě na tu žernoseckou úroveň naprosto skvělý, jsme na to strašně rádi a ještě radši jsme, že je to vlastně z celé republiky, že se sem sjíždí opravdu lidi ze všech možných regionů a třeba dneska tady máme i mistra České republiky v ultramaratonu, takže další prostě skvělý posun někam dál. Letošní žernosecký půlmaraton ovládl Lukáš Kozlík z Mělníka v čase 1 hodina 28 minut 14 vteřin před Michalem Okrouhlíkem z Prahy a Jakubem Vrbenským z Kutné Hory. Mezi ženami se nejlépe vedla Dáša Musilová z Jílového u Děčína, která doběhla celkově pátá. Běžce do Velkých Žernosek láká zejména krásná, ale náročná trať v kopcích Českého středohoří. Jsem z Loun, z malé vesničky Blažim. Běhám rekreačně a tohle pro mě byla výzva, protože kopce neběhám, takže jsem si zaběhla tohle. Poděkování patří všem účastníkům, organizátorům i sponzorům. Chtěla bych touto cestou poděkovat celému realizačnímu týmu, což je rodina Knoblochova, všichni okolo kamarádi, hlavně dobrovolní hasiči, ti, co pomáhali na všech stanovištích, a sponzorům, kteří se podílejí na cenách, které si odnesou závodníci. Žernosečtí se snaží každý rok svůj půlmaraton vylepšit. Jako každý rok pak probíhá po půlmaratonu na facebookových stránkách ještě anketa, co by závodníci od nás chtěli na příští rok. Takže my se teď necháme překvapit, s čím přijdou, protože za nás už je všechno vymyšlené. Teď budeme jejich znalosti a budeme to se snažit využít zase pro další lepšení.